Nazdar, co dělá, jsem tady co a já si tam další videa a dneska toto bude další video z Minecraftu a dneska si zahraju parkour a jsem na severu Minecraftu i pinu bude tam v popisku videa a dneska budeme hrát tady tu Easy Maps asi světlou jenom ještě tak i tmavou. A potom tady tu a hardcore a potom tady vzadu ještě extra maps, takže z toho asi bude hodně videí a jdeme se vrhnout na první mapu, která se jmenuje Parkour 9 a tady bude easy asi. OK. Zde. Pojď. To musím dělat na první, na druhý pokus. Že jsem na první pokus spadl, že jo? Kráso. To bylo celkem easy, takže jdeme na parkour 26, která je... mapa 2, tak. Oh shit, toto mi nejde moc. Ty vole. Jak tam mám doskočit, halo? Krása. Počkej. Ne! Já jsem vůl. Já jsem takový vůl. Come on. Ty vole. Ty vago. Ty vagone. Vagone! A já jsem netrefil checkpoint. Teda checkpoint. To si děláte srandu, lidi? Ne! To si dělá... A to má být easy. Kámo, proč mě to buglo? Ne! Ne, prostě ne. Yes. Yes. Boom. Ne, do prdelky. Tak jako na to pak. Jsem tam minul. To doskočím. Něco vrátilo od těho. OK, trvalo mi to 2 minuty, skoro 3. Tak jo. Takže parkour 35. Dobře, OK, OK. Tak tam, tam. Beautiful. Já nevím, skákat. Sam, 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 Sam. Jo, okej.
WTF? Hej, tak! Co to? Proč nemůžu prostě skočit? What? Dobře, dobře, tam. Hej, to si děláš srandu. Mně to neskáče. Yes. Vidím to tak, že si zahraju tady tu tabule jenom jako teďka hraju, protože jako to je celkem hrdu. A to jako mám doskočit? Sděláte srandu, ne? Sděláte srandu! Jo, pohodě. Pohod. Nice. No. Ještě, že tam musím být od začátku celý ten dobu, aby mě se vytriggerilo. To si děláš. Yes. Hej. Haló. Dobrý. Parkour teachers. OK, to bude trošku těžší. Krása. Ty vole. Dolů, jo. Nice. Tak, a jdeme dolní řádek už, že? OK. Já mám se skočit sám, co? Jo. Ach, jo. What? Proč mě to hodí do boku?
Nice. To si děláš. Jo, a sorry, že tak nadávám, jo, protože mám rage. Tady jaký typ, jak to dokončil za 4 hodiny, ty vole. Ach jo. Pane bože, proč? Až budeme točit třeba hard nebo extrém, nebo reject. Tak si ale děláš. Kámo, proč to děláte? Proč je to baglo do toho stropa? Ach jo, proč? Teďka to musím dát. Tak! Můžete mi vysvětlit, proč mě to nevypustilo do... Asi z toho posebu. Proč? Proč? Říkám, proč? Proč? No a teďka to musím dát. Gamon! Prosím! Prosím, kamu? Haló, proč to nejde? Víte co? Já se na to vykašlu. Udělali jsme první řádek, ale prostě tady na to se vrhneme někdy jindy, protože to natáčím večer, kolik je. Já vám to ukážu, abyste mi věřili. Počkat. Jde, tolik je. Takže já už se dneska s váma loučím a už jsem unavený, takže... Dalšího videa zatím, čau!